Tyjo, strašně to smrdí, fakt. Jako když přijdeš do Zverimexu. Toto jsou sušení mouční červy a já je dnes před vámi poprvé v životě ochutnám. Možná. Já to ani nemůžu vzít do ruky. Já nevím, proč se tak toho bojím. To je mrtvý prostě. Sušený. Krmí se tím ptáci, hlodavci, ale už je to oficiálně schváleno taky jako jídlo pro lidi. A prý to obsahuje samé zdravé věci, bílkoviny, proteiny, nenasycené mastné kyseliny, taky zinek, vápník, no prostě samé dobré věci. No ale víte co? Pro mě to je pořád jenom červ. To je divný, já to video asi nebudu točit, ty, já to nemůžu ochutnat. Prostě vy byste to ochutnali? První chytám do ruky tady, co mi vypadlo. Už jsem se s nimi zkamarádila trochu. To strašně smrdí, já nevím, jako potrava pro rybičky. Já říkám, že to smrdí, ale ne, tak už trošku měním názor, už neříkám smrdí, ale voní. Už to vezmu. Dobrý, dobrý, už jsem ho vzala do ruky. Červík. Vůbec to není levné. Tady tento sáček, 20 gramový, stál kolem stovky. Já si je takhle budu hladit. A tím prostě jako si myslím, že se tak nějak otrkáme vzájemně. Ale prý to je normální reakce. Já jsem někdy četla, že to je úplně normální reakce, že když poprvé to lidi vidí, že jako přesně reagují takhle blbě jako já. Já to nevidím poprvé, ale ochutnávám to poprvé. No. Říkám si, buď odvážná holka a neměj předsudky. Takže, přátelé, prvně vezmu jednoho. A jdem ho ochutnat. To je to hlavičku ještě vidět, fuj. Fuj, fuj, fuj. Ale to jako, nevím, no, on má mít příchuť parmezánu, tak snad bude cítit jenom ten parmezán. Ale to vůbec není špatný. Jako já tam cítím hlavně ten parmezán. A dobrý. Jako ne, že bych to musela mít každý den. No ale chutná to líp, než jsem čekala, teda musím říct. Červíčci. Tak co, dáte si taky? Nebo už jste si někdy dali? No fakt, dobrota. Nezapomeňte odebírat tento kanál a brzo se na vás zase těším. Co bych měla ochutnat? Kobylky?